Zdravím vás, vážení přátelé. Nyní se mi ozval archanděl Ezechiel, tak s ním hovořím. Je to můj učitel. Ezechieli, přihlásil si se se mnou, hovořit. Přísahej, že jsi Ezechiel. Ano, přísahám, Rudolfe, jsem Ezechiel. Chtěl jsi se mnou mluvit, tak mi řekni, co pro mě máš. Rudolfe, už mnoho víš. Budu s tebou hovořit, už jsem dnes unaven. Jsem tady a chci s tebou hovořit. Teď už to budou věci všeobecné ze života po změně. Vím, co tě zajímá. Zda budou ženy po změně rodit děti. Ano, Rudolfe, na planetě Zemi budou ženy rodit děti, sice ne jako nyní, ale sám víš, že jiné tvorstvo se rozmnožuje a nemá krev, z kterého se dělá mléko pro malé děťátko. Proč nebudeme mít krev? Protože krev v nás dělá velké brikule. A sami vidíte, jak mocní to zneužívají. Už jste možná se dověděli i vědecké studie od skutečných lékařů, ne těch, kteří patolizují, kteří řekli, že část výdechu člověka je CO2, která se pod rouškou vrací zpátky do dechu, a začíná nám housnout krev. To je co? A to mocní moc dobře vědí. Proto nám to dělají, aby nás umlčili. Víte, já se podivuji, co lidi, když nemusí to nosit, aby se nebáli nehorázné pokuty, to nosí. A věří těm, co nás manipulují. Dovedete si představit, co nám někteří na demonstracích chtějí říci. Jaké svinstvo se páchá na lidech. Pardon. Pokračuji ve čtení, co mi říká Ezechiel. Bude zdravá. Strava, bude zdravá strava a vývin děťátka
plodu bude vyživován z těla matky a po narození bude přijímat nektar z ovoce ze zdravých plodů. Teď jíte všechnu stravu chemicky kontaminovanou, čili jedovatou, a proto malé děti trpí tolika nemocemi, rakovinou, leukemií a jinýma smrtelnýma nemocema. To všechno, jak víš, skončí, jak ti už řekli, bude se žít zdravě a věk se prodlouží až na 150 let. To, co vám říkám pořád. Bude existovat jenom láska a pravda a tam bude tvoje práce, aby zaniklo zlo na 1000 let. Ty budeš likvidovat všechno zlo a to ti dal plnou moc Pán Bůh. Ty, Rudolfe, už mnoho víš. Chtěl jsi vědět, zda se rodí děti na planetě Měsíci, kde jsme doma. Rudolfe, jak už víš, nerodějí, tam přicházejí duše z celé planety, aby se tam vyvíjeli a poté se vraceli zpět na Zemi, aby se narodili. To jsou zajímavosti, kterým ještě mnoho lidí nevěří, že člověk má duši. A pořád vám to říkám. A ta duše je velmi chytrá, protože ji učíme mnoho životů. Je jich tak obrovské, těch duší, je jich tak obrovské množství, že je co dělat a jak víš, stojí frontu, aby se mohli narodit. Je hodně potratů a umrtí dětí právě z kontaminované stravy na Zemi. A je nám zatajováno, že lidé, jako lidé z tohoto kontaminovaného jídla, co jíme, vymíráme. A jelikož umírají děti, nebudeme mít následovníky. To je nám zatajováno. Je třeba, lidé, prosím, abyste už otevřeli oči. Proto jsem zvou islám, aby doplňoval množství. Pardon, jenže je to velký omyl. To jsem zvol to nejhorší. Už dneska moc povídám, co na nás ještě čeká. To nejhorší zlo. Tak proto hodně potratů a umrtí dětí právě z kontaminované stravy na Zemi. Potom starší lidé, kteří si splnili svůj úkol na Zemi, odchází jejich duše se poučit, napravit a opět jdou se narodit na Zem. To je, Rudolfe,
životní koloběh každého člověka. Sám dobře víš, že děti, které se nenarodí, se vyvíjejí tam doma na měsíci. Většinou jsou to strážní andělé, kteří přicházejí za maminkou zpět na zem a ochraňují ji. Málo kdo ale ví, že musí andělům dovolit, aby se mohli člověka dotýkat a přicházejí o to nejkrásnější, co jim anděl může dávat každý okamžik života. Ty, Rudolfe, toto všechno znáš. A proto jsou tvoje děvčátka u tebe i s Maruškou. Jste pohromadě. Znáš proto tu krásu, co ti dávají a lásku. Tak to teda. To vám taky přeju všem. To víš, co tě, Rudolfe, čeká? Ty víš, Rudolfe, co tě čeká, až skončíš na zemi. Dostal jsi od Pána Boha obrovský úkol a obrovskou moc. Všichni tvoji blízcí budou strašně moc překvapeni, co jsi. Budeš, Rudolfe, tak dokonalý a tolik toho budeš vědět, že budeš sám překvapený. Víš, že budeš jako velitel nebeské flotily zajišťovat ochranu před chamtivci, kteří budou chtít uloupit planetu Zemi po změně. Budeš svými znalostmi ochraňovat planetu Zemi, ale i s celou flotilou domovskou planetu před napadením chamtivci. To je to, co vám říkám neustále, že monitorují již naší Zemi. Kteří letají na naší planetu, říkáte jim UFO. To smetí, ty s tvojí flotilou budeš likvidovat. Vidíte, jak tomu říkají doma učitelé. Všichni smetí. To je to smetí, co nám vládne. A ještě tomu nevěříte? Tak už je čas. Rudolfe, je toho mnoho, o čem bychom mohli povídat. Oni všichni tví učitelé ti ovšem říkají a řekli ti, aby si bral tuto záležitost, která tě čeká v potaz. To tě nemine a čekají na tebe i Pán Bůh. Uvidíš také, co nikdo jiný vidět nemůže, protože, jak ti řekli, jsi pravá ruka Pána Boha. To je to, co vám říkám a co vám nikdo jiný říct nemůže. Protože mě Pán Bůh na toto povolal a jsem pod jeho ochranou. A vím, jaký máte strach vy, kteří byste měli tyto věci lidem předávat.
ale já už strach nemám. Za prvé, mě ochraňuje Pán Bůh a už nemůžu nikdy prožít něco horšího, co jsem si tady na zemi prožil. Ezechieli, je také o tobě zmínka v Bibli. Ne, že bych ji neznal, Bibli. Můj otčín byl náboženský fanatik a jako děti nás tak vychovával. Dovedete si představit tu hrůzu. Moc dobře ji znám. A moc dobře vím, co nás čeká a co na nás povolala ta německá, nemůžu používat špatné slovo, řeknu paní, vy víte, co jsem chtěl říct. Ezechiele, je také o tobě zmínka v Biblii. No vidíš, i to kněží předělali ke své chamtivosti. A tam budeš mít hodně, co s nima uděláš. A to ty už víš, jak budou makat a dávat do pořádku, co zničili. A to už jsem vám říkal, co kněží v minulosti páchali na lidech, kteří věděli to, co já. Ale dříve věděli lidé hodně, jak funguje život. To už se dnes zapomnělo. A to způsobuje právě ten konzumní život, kdy jsme přestali tyto věci vědět. A myslíme si, po nás potopa, zemřeme a je konec. Ale pozor, není konec, pozor na to. Musím vám to pořád říkat. Ezechieli, oni už teď ví, co je čeká ode mě. Já to můžu už přednášet, protože jsem pod ochranou Pána Boha. Oni, Rudolfe, tuší, že na ně přijde trest, ale ještě neví od koho. To je utajeno. To bylo už dříve, ale nyní už to můžou publikovat naplno. Protože je změna tak blízko, že Pán Bůh mi dal říkat lidem úplně vše, co jsem tehdy ještě neměl říkat. Oni by tě chtěli teď zlikvidovat, jak oni to umějí. Hned by mě hodili na hranici a upálili. Ale ty jsi pod ochranou Pána Boha a tak ani nemají šanci. Jen kdyby pomysleli tě likvidovat, víš, co by se s nima stalo? Skameněli by a to by byl masakr, když by to uviděli. Oni jsou fanaticky nenapravitelní a dokud jsi na zemi, musel by tě Pán Bůh ochraňovat. To mi říkal tehdy, ale nyní už mě chrání, protože to říkám naplno.
to pro tebe bude kšeft, až přijdeš domů a budeš mít pravomoc a jiné vibrace, to se podivíš, co s nima uděláš. Ezechieli, mohli bychom povídat hodně dlouho o všem. Co mě zajímalo, to jsi mi řekl, a vím, že toho je ještě mnoho, co budu vědět. Už jsem si pořádně zapsal, i jsem to tady teď odkašlal, protože už dlouho počtu třetí povídání. A už mi i v krku vysychá. Co mě zajímalo, to jsi mi řekl, a vím, že toho ještě mnoho, co budu vědět. Už jsem si pořádně zapsal, tak jestli mi vyjde čas pro množství, připrav pro mě, pane učiteli, zase nějaké zajímavosti, co ještě neznám. Budem spolu, Rudolfe, pořád, ale to už budeš tak dokonalý, že už nebudeš potřebovat radit. To Ezechieli nevadí, ale budem se stejně radit, jak co udělat pro lidstvo nejlépe. Řekni mi ty, jsi určitě jako učitel mocný archanděl. Vidíš, Rudolfe, ty všechno znáš. Tak zase se na tebe, archanděli Ezechieli, těším na povídání. I já ti děkuji, že jsi se mi přihlásil, i když toho nemáš málo. Děkuji ti a zase příště, Rudolf. Tak jsem si to tady pěkně odkašlal a už prozatím končím dnes. Naschledanou.